Chtěl bych upozornit, že tohle video nemá za cíl nikoho urazit, ani menšiny, ani hňupy, co někam zdrhly, třeba k našim největším konkurentům. Že o <laughs> Ne, teď vážně, pak to nemá nikoho urazit, má to sloužit pouze k pobavení. A pokud jsem někoho urazil, tak můžete odejít z Discordu, odhlásit odběr a jít do prdele. Takže jdeme na to? Tak jdem. a máme tady naši hvězdičku z Barrow, která nám zdrhla, jo, protože aby mu byl jezerní oblast málo, tak si už odešel ještě víc na sever, do Newcastle. A kolik si toho zachytal za těch pět sezon? No úplný prd. A ještě ke všemu hodnocení 6.53. <laughs> to máš za to, že jsi zdrhl, Aspoň, že se zlepšuješ jako Goldman. Jo. Možná nějaký ty atributy šly trošku nahoru ale dali se ti všechno, chytal si v 16, 16, letech ligu a ty z nás takhle zradila. A jízle jeden. A ah, můj oblíbený hráč, Pedro, jen kdyby kurva v té plzni neotevřeli ten nový mekáč, jinak bys neměl 96 kg. Uh, ti sakra nechybí. Ale kdyby ne, kdybys nechodil tak často do mekáče, tak už určitě chytáš ligu. Ale aspoň, že tě zlepšujeme například ve výskoku, což absolutně nechápu, jak se někdo může zlepšovat ve výskoku při 96 kg, sakra, nevím, jak to děláš. Volá si tam bereš trampolínu, ale když dáme ty testy, co se týče tvé kariéry, no, vypadá to, že by se skonečně mohl trošku prosadit v té plzni. Jak kdyby jsi měl sakra hodnocení těch 62, to je zklamání, zklamání. Nah, no, já, ten mekač, ten tě zabíjí. Teď trochu normálně, máme tady k malé starou kyčího, jelikož jsem to skurvil, tak jsem se rozhodl, že poté, co vyhrá další titul, tak jsem se rozhodl ho trošku poupravit, aby byl lepší zaměstnanec, takže o, editovat údaje, moment, o, editovat osobní údaje o zaměstnancích, je to ono? O, blablabla, proč ne, vlastnosti, ne, pracovní zařazení, to taky ne, Br Trenéra brankářů bychom mu nechali, já mu chci najít. Uh, já mu chci najít. Uh, já nebudu, já počkej, to, ono to bude takhle, že jo, Ed Začít editovat takhle. Dáme mu to na 10 a 10 co to dobře pamatuje. Uh, dáme mu mírnou motivaci upgrade. Zmenšíme mu tu odhodlání na 8. A disciplínu mu dáme tež na 10. Uvidíme, jak se dal bude zlepšovat. Kontinentální licence A, to je docela dost vysoko. A někam ho pošlem. A chci začínat ve Spartě, já si myslím, že ho můžem poslat a přesunte, přesunout, přejít do jiného klubu a dáme ho do Sparty. Sparta Praha, OK, doufám, že ho tam to tam dá jako zaměstnance automaticky, že ho tam nedá jako hráče. Uh, Tenér Trenér brnkářů, dáme mu do B, že bychom zkusili dát. To asi nejde, že? Trenér brnkářů, potvrdíme to. Takže majestor Kečí se přesunul z pozice hráče do trenéra brnkářů uh, po dvou letech, co nebyl zaměstnaný, no vůbec to nevadí. A budeme ho takhle sledovat, jestli se nějakým způsobem vyvíjí, to se budeme pamatovat, jsou to tři, pět desítky, která tři ty důležité desítky, budeme koukat na to, jestli se zlepšuje jak a uvidíme, jestli se třeba posune i někam dál ve své kariéře nebo zůstane v jedné Spartě. Ano, zlepšuješ se, zlepšuješ se, Jan Skáce, můj oblíbený brankář. jen kdyby nám to v tom Slovácku tak nekurvil do prčic. No, co se týče těch tvých atributů, jo, jak jsem řekl, zlepšuješ se. Ale co to sakra předvádíš? V první sezóně, jsme mohli být jedničkou a ty zachytáš takhle strašně. Jak je to možný? 11 zápasů a 19 inkasovaných branek hodnocení 6,50. My tam nikoho lepšího nemáme. Snad teda. Doufám, že už někdo přijde, protože ty, ty budeš prostě maximálně tak dvojkou v tom Slovácku, jestli se takhle budeš dál vyvíjet. Samozřejmě na druhou část sezóny jsme si připravili, přivedli Antonínka, to je konečně a na kterého ty nikdy mít nebudeš takovou. Takový zklamání, takový zklamání, v příbrami jsme ti dali všechno, co zněl. A co si ty s tím udělal? Odeš jsi do sluné a teplé nápolky. A, a, co se děje? No vůbec se nezlepšuješ. No dobře, ve výhozech, ale koukura v dnešní fotbal zajímají výhozy, sakra. Jako v Neapoli si tak maximálně fakt jako drandíš na, na, na pláži něco. Nebudu říkat něco. co, jako šest zápasů za dva roky? Co to sakra je? Odejdi někam na hostování nebo zruš smlouvu. Vždycky jsi měl velké odhodlání, tak nechápu, že hrajíš. hraješ. Děláš druhého golmana v Nápoli, spíš možná třetího. A ještě si jim podepíšeš novou smlouvu, protože asi těch táčky dobrý. A máme tu jednu legendu montrálskýho, teda toronskýho, oh, oh shit, kdo ví? Ale Bob, Bob, to mohl mohl být tak nejlepší obránce v Kanadě. Ale má bohužel bráchu. Ale spolu, že v té Evropě se jak však chytla a hraješ PSV. I když taky to stojí za nic moc. Pojďme se podívat na jeho bráchu. A je otázka, zda tam stále Bob má to od svého úhlavního nepřítele. Takzvaná naše Rubinda z Oh A yeah, je, jak se zále zhoršil, to je snad neuvěřitelný. Uh, taky další zklamání. Ještě, že to máme devíce, ale v Paris Saint Germain máš asi dobrý prachy, dobrý. Jen vůbec nehraješ, nehraješ. <těk> Kdyby si zůstal Major League Soccer, tak tu budeš hvězdou. A co ty seš pouhým průměrákem ve francouzských soutěžích? <laughs> Carlos Langoš? Ja, je to sakra je takový hráč, že jsme to nikdy měli? On je tady stoper? A stoper? Ale ty vole, jako aha, on nic neumí je to vůbec fotbalista? Je jako vedení míče jedna zpracování tři což znamená, že když mu někdo dá přizrávku tak je to metr od něho, to je vole jak Bambusová tyč, ho tam postavili, tak by možná byla lepší. Ale asi si tě oblíbil trenér v Lieferingu, protože tam si začal aspoň v druhé sezóně hrát. Ale ty vole, Langoš? Není to náhodou jídlo? Nedali jste tam místo hráče Langoše na plac? To by možná tak sedělo. Boha, Kdo to je? To asi nepamatuju, že bych trénoval takového hráče. Ty asi bych měl mít mě tu borovičku tam v dolním klubíně. Oh, ale jako jo, zlepšil se od té doby, co jsme se naposledy viděli, zlepšil. Sice tyhle, jako to zpracování, furt hrozný a přihrávky taky, ale jako fyzicky se dobře namakal, dobře ty řepo, dobře. A dokonce si znarozil od některých v Paris Saint Germain i zahrát, teda ty jsem jako přistoupil. Že jo, za 600 tisíc euro, jo, za, takový prachy bys se na to vysral už. Jo, pak tě půjčili do Bristu na 10 zápasů, pak jsi dokonce v Paris Saint-Germain slavném zahrál jeden utkání a pak tě půjčili do Antwerpu, jsi se teda pořádně předved. Dokonce jsi zdal i první branky v nějaký pořádný soutěží, ne jenom v naší druhé lize. No, budu tě sledovat, ty naš opička. A tady je náš zdrádce, kterému opava nebyla dostatečně velká. Ply, že se nestýdíš. A navíc co? V té debilní Spartě se vůbec nezlepšil, ale jakože vůbec. Když se na to podívám, tak jenom v přídavkách a to už si tedy měl dobrý. Sakra. Ty jsi mohl být naší hlavní vězdou. A co seš? Jenom prázdný uh, obdelníček, což je trochu špatně. Nevadí, spravím do příštího díl. No, a co? A hovno vole, protože tak maximálně hrají za Spartu B. A tak maximálně občas střídáš. Co na tom, že máš dobré hodnocení, ale oni nevidí, v tobě to, co jsme viděli, my v tobě nevidí. Ostrál z toho hajzle. <tějí> ho, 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 ho. Náš rugbysta. Říkal jsem ti, že až te teprdili. Tam, kde v tom vašem prlecu spíš běhat s kokosem, teda s rugbyovým míčem, než sakra hrát fotbal. Vždyť, máš 20 kilo. Víš, jak budou vypadat tvoje kolena? Nevíš, co? No nechápu, jak můžeš být při 120 kg. výskok. Ty si tam určitě dáváš do kopaček pružinky, co? A jinak ty statistiky, to je hrůza. Vůbec nechápu, že s tou Haken znovu proužil smlouvu. Co to za kraj je? A jako ještě nejhůř, ten nový trenér ti dal příležitost. 6 šestkrát. šestkrát? No a co se asi nestalo? Ty se ty skoro ani nepohneš, ty vepře. Tak samozřejmě hodnocení 64, že? Co jiného bychom taky mohli čekat. Odvle obeliska. A co pak to tady máme? Omela. No, ten, co radši zdrhl, protože se si vás pořádně neprosadil a kam ne? Do Manchester City. Co to se není možný. Takový plp, jsem dlouho neviděl. Prosadí se v Sivasporu, tak do Manchester City nejlepšího klobu světa. To se asi tak stane? No jasně, že se neprosadíš. Takže ke všemu, když tvé atributy jsou tak nízký a no, tragický na Manchester City, možná i na naši Tureckou nejvyšší soutěž. Tady je tam nejlepší soutěž v Evropě. No, spíš v Ázii, ale to nikoho nezajímá. Samozřejmě jsi odešel na hostování, že? Ale pak už nic, pak ti neřeli ani čichnout, maximálně by jich 23. A tak uvidíme, kam půjdeš dál. <laughs> tak do třetí Turecké ligy, možná tak. <laughs> A máme tady našího japonského obra. <laughs> ale to by až je moc obrný říkají v Evropě, co? <laughs> ne, ne, ale až počít trochu zlepšil. Ty hajzle jeden mají, Jste z nás tak zradil. Huh. A dokonce si za ten ani nekap. Jeden zápas. <laughs> A radši tě poslali do Kypru. Kde je kurva Kypr? To je nějaký... Astrof. <laughs> Ale tam se ti aspoň dařila, na no? 34 zápasů, 16 branek a 12 asistencí. Ale Kypr, ta ani v Japonsku nevím, jak je. <laughs> Nikoho nezajímá, že v Katánii jsme tě brzdili, Santiano. A co, že máš teď, že každý atribut skoro o jeden vyšší, než jsi od, odcházel od nás. Ale do skurveného a co milá Ani se jsi tam neprosadil. Dali ti tři zápasy a to bylo všechno, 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 nic, nic, nic víc. A pak ty radši půjčili do Championships. Do Anglie. Jak ty Siceán, mohl jít do Anglie. Nic tam musel zmrznout. No, je 4 až 40 zápasů a 11 zbranek tomu moc nenasvědčuje, ale hra se jako v odeplováčkách nebo v čem? Tomáš, já chápu, že se ti u nás ve vašem moc nelíbilo. Je to taky prdel světa těsně u Prahy. Ale i do Plzně. Na no co, že tě Zlepšují. To je úplně jedno, ale to pozdě. Dít vlek berbrovcům? Vle spadl si vle, rodičům vle na hlavu, když tě měl jako malýho? Nic se tam ani pořádně neprosadil, furt jenom střídáš. Ale vypadniš to pozdě, to ti říkám. Jinak tam vle skicháš a zníješ. Eko, jako přiznávám, nikdo ti to nevěřil. A za dva roky jsme ti nedali žádnou příležitost. A v bojemce? že se tam zlepšíš. <laughs> jako víš, jako ty by se možná zlepšil, tak možná v Dolním Berišově, nebo v Havířově, jestli víš vůbec, kde to je. Hm. Ale aspoň, aspoň ti dali trochu čuchnout. Ale ty z jedné sezóně rozmané zápasy a pak nic, nic. poslední sezóně 6,3, co si to jako představuješ? Jsi hrát se zavazenýma očima? No podle těch příhrávek, co jsme viděli, asi jo. A nebo jsi zase chlastal, že? No to je tvoje. Máme tu Fabec, ten nechtěl žádný speciální komentář, takže raději to udělám u něj normálně, splním jeho přání. Takže byl Bokangaroo, uh, hráč jinč se překvapivě v jeho věku už nezlepšil. Vidím tam přihrávky, vedení míčem. Zpracování zůstalo tak, uh, přibal ještě jedno kilo nám navíc. <laughs> 61, takže náš anorektik. Zlepšil se v síle překvapivě. Jinak to tu moc nevidím. Pojďme se podívat na jeho kariéru, kde se. Darren Bezely? mezinárodní manažer, nový oblíbený ten. A co se týče z Hearts, teda odešel do Bournemouthu, kde teda v Hearts byl v Beichku asi už legendou, protože tam odehrál kolik 170 zápasů, 180 dokonce. Odešel teda do Bournemouthu, nevím, jestli do Premier League, to byla úplně nejlepší možná volba poté odešel do francouzského klubu a no druhé nejvyšší francouzské ligy, já to nepřečtu. Je to něco jako Šotero, nebo tak nějak stočte. to čte. <laughs> Nevím. <laughs> Jsem rád, že už ne nepůsobím ve Francii a nikdo se mi tu nemůže smát za moji výslovnost. Jinak dva zápasy, 22 a další z lavičky, jedna asistence, hodnocení 6,56. Tady to vypadá u Bilba, že hm, to nevypadá moc dobře až mi tak jako napadá, oni ho trénují jako zataženého tvůrce hry, defenzivní obránce, tak to si moc dlouho nevydržel na tom levém křídle, nebo na tom levém záložníkovi, tak, abychom byli přesnější. Je teda fakt, že z rychlosti 12. A jako není špatné, e, jako je tam potřeba mít jako obsazování dobré, jestli si to dobře vzpomínám, a obrany zákroky. Zomáš 8 a 5, myslím, že by se spíš hodil do jiné role na středního záložníka, takže si to s tobou budu předvadit dál, Bornemouth a uvidíme, kam tě pošlou. Zatím je to takové, um, takové, no, než je na dačce, je to takové, nevím, nevím, kam bych tě poslal. Do nějaký menší ligy asi, no. Z zůstal, zůstal si jako v úzovká ve Velké Británii, pak se odešel k hlavnímu je příteli Francii. Ne, rola raději ne, takhle ne. <laughs> Takže uvidíme. To byl Bilbo Kangaro alias Fabec a teď se pojďme vrátit k tomu Magorovi, co tu byl před chvílí. Michele, Michale. Michale. Už A neříkej mi, že Sandlandu dost lepšují. Vále plus jedna centry a plus jedna v technice. To bychom zvládli tady taky v Kádízu. Sakra, dovedl se nás k postupu. Poté se nás podařilo držet A je těch 18 milionků. Možná po tobě pojmenujeme akademii. Ale nás se ještě jeden rok. Pojď se to, co v Sunderlandu předvádíš. Pět zápasů. Vále jeden gól a 7,14 hodnocení. Co to sakra bylo a na achilovku si nevymluvit, ty si čáku jen. Zklamal z Ach, no, Pedro, ty vole, to by se nelíbilo u oceánu, takže si museli do předhůří Alp, do Atalanty, do našeho konkurenta v Lize mistrů. A neříkej mi opět, že se jako tam zlepšuješ. Co se zlepšuješ? Ale vežraní? Sakra, máš 47 kg. Takže jako dacha, Což asi jako on z... Tě nejde. Ano, možná se jako neprosadil v naší slovutné Benfice. Dali jsme ti tam pár zápasů. Poslali jsme tě pak dost do na hostování. Když se zvrátil, tak se odehrál celkem sezónu. Ale je fakt, že asi vedení si řeklo, no jo, no, tak u nás se nikdy neprosadí, tak si vezme 26 milionů od Atalanty. No, a tam jsi co? Tam jsi vole, pucovač hlavičky, leštíš, chápeš? Tak on to tam pěkně leštíš, pokud neleštíš něco jiného co se to do stalo? Ten náš trouba, co nosil kůželi na tréninku, je v Ren? Francie na severozápad? Do Ren? Věděl jsi vůbec, co budeš dělat v těch Renách? Pani že máš smlouvu ještě na dva roky a bereš tam plat, co všichni vpadou dohromady, co? To se ti asi povedlo. Dokonce se ti chtějí poslat i na hostování. Jsem vzal, co s tebou Ozer udělá. Když u nás se spořadě jako nezlepšil. A ani v tom debilním rén. Jasně, vole, běhal si, vole, jak Magor. <laughs> ale ty kužely, vole, jsi byl dobrý asistentem. <laughs> no, jako, zaplatili za tebe, no. A pak si tě rovnou poslali do dvojíčky den, no, v naší druhé nejvyšší soutěži jsme ti aspoň dali nějakou tu šanci, ale co, co si budeme jako za dvě sezóny mít jeden gol a čtyři asistence na křídlo. <laughs> Kužlovník. <laughs> a já máme tady k toho hlavního alkoholika, no jo, to by to by Pivíčka, to by ti chutnalo, co? No, ještě, že nejsi už bys tam byl sládek v pivovaru. Když jsi u nás v Mladé Boleslavi, tak jsme tě aspoň dokázali dokopat nějaký práci. A už to pivo nechastej, protože ty asi vlastně vůbec nezlepšuješ. No, v tvém věku. No, se už ani nezlepšíš, takže ty budeš tak maximálně víš, co budeš. Leštič. Budeš tak krásně leštit tu lavičku v Mladé Boleslavi do konce svého skurveného života, kariéry, teda jsem chtěl říct sakra. A hned tu máme jeho alkochábra Jana Kaleckého který je jako tak těžký, těžký alkoholik, vole, to samý co u toho druhého. Fakt, kdy vys, vole, byl v Plzni, nebo v Litovli, jsi sakra blbý sládek. Tady jsme z tebe aspoň udělali prvoligového fotbalistu. No, prvoligového, no. To je silné slovo, když si vlastně v minulé sezóně si připsal čtyři lavičky a dal ale v chodí ti to docela A Ale sakra, to bys nechal bylo by to mnohem lepší. Hm. Prý do Juventusu a tam se zlepším. Ty jsi vůbec, ale vůbec nedíval minulý rok, jak to dopadlo, když někdo šel do Juventusu. Ty jsi úplný tydít. To, co jinak nedá říct. Jediné, co ti zlepšili, je tak maximálně rychlost. A to jsi z tak při testech, vole, posral. A neusil na sračku a potřeba si vyžené na záchod, co? Jinak ostatní ty vůbec, vůbec, nic, nic kdyby si zůstal v Žilině, možná bychom s tebe něco udělali takhle, takhle tak maximálně leští žlavičku v sérii B. A to je úplně k hovnu. Já A máme tady našeho oblíbeného tajce tenčího, který taktéž nechtěl, abych u něj něco předváděl, takže se opět zkusíme trošku sklidnit. Co tak koukám na ty statistiky v rychlosti, tak to vypadá, že se nic zásadního nezměnilo. A co se týče kariéry, je to jako hodně zajímavé. E, poslali tě z Benfiky do Vysou, kde ti jako teda dali spoustu příležitostí, zvláštní, že tě nenechávají hrát v Benfice B, když tam má hraje stejnou soutěž, možná pro tebe nemají místo. Rozhodně už jsi v druhé nejvyšší portugalské lize připsal docela dost branek. Já to zkusím rychle spočítat. Uh, to je 20, 26 branek, jestli jsem to správně spočítal v rychlosti. Um, ale poté se rozhodli zapůjčit do druhé Bundesligy, což je asi kvalitativně asi výš, teoreticky, že na tím přemýšlím, do Furtu. Což je blízko Norimberku, kdyby to náhodou nikdo nevěděl. 26 startů, 4 plus 2. Myslím si, že to je zajímavá kariéra a trošku škoda, že ty ta Benfica brzdí, protože podle mě nad top top 5 by zněl někde takový ten středový klub. Ale bohužel v Benfice ne a ne se prosadit. Můžeme mrknout, kdo je v Benfice v Ačku. Uh, řekl jsem v Ačku, proč jsem v Bčku. Uh, když to udělám takhle, tak ne. Tak moment, jak to uděláme? Takhle. A takhle. Ligová tabulka, Benfica. Co? Hegemon? Co jsem viděl dobře? Ne, po dlouhé době zes, zesadili Porto. Já už ty ani pomalu mluvit nemůžu, nevím, jak tam ještě asi dalších devět hráčů. A řekli jsme si, že se chceme podívat na to, kde je před tebou. Uh, hraje tam... Čačkej, ty nehraješ záložníka, že jo? Ty hraješ ofenzivního záložníka. Což je před tebou nějaký samý Girbis, Turek, 20-letý Turek, mladší než ty. Ojojojojoj, oj, oj, oj. ale je žádán, takže teoreticky půjde do nějakého velkoklubu Manchester United nebo Newcastle. Takže by se ti teoreticky mohlo uvolnit místo, je tu i určitý anglán de, de Elton, jak by se zachránil číst, když je tam apostrof. Tady žádám vezmem, takže by se ti možná mohlo uvolnit místo v Benfice, no uvidíme, kam se dál budeš vyvíjet, protože něco se zvyvíjenul hodně zajímavě a uvidíme, kam s tebou. <laughs> Dáme si báčka, jsem si byl úplně levej, jak ti takhle někdo mohl pojmenovat, to tvoji rodiče byli co, ty vole, spadli na hlavu, nebo čuk, čuk, na hlavičku, no asi jo. A, a, jako jít do toho Interu, co to jako bylo? To se neprosadil v Norsku a řekne si, hele, Inter, dobrý nápad. No dobře, no, za 100 000 bych tam šel taky jako, nevím, vole, nosit kužely, nosit vodu, po případě, vole, lajnovat, vole, to by ti taky možná šlo. To, myslím, jako lajnovat s tou jako károu, trávník, ne, jako tak moc. To bys asi jako neměl 84 kg, kdyby z toho co dělal, že? on, no, tak aspoň ti poslali zase do Kypru na hostování, jedna sezónka, něco si tam konečně zahrát, když si to v cvikavu nešlo v té druhé sezóně, no. A v další sezóně si opět byl úplně jako neviditelný hráč v Interu a možná si jenom jezdil s tou károu a lajnoval. no, jako, a ještě na pekelně dlouho, to jsem zvědav, co s tebou v tom Interu dělaj. Možná ti fakt dej lineu. Tady nejlepší hráč, co kdy byl za příbramy. No, nevím. Myslím si, že třeba Matoušek byl lepší. Sakra, to je vlastně pivo. Ale vlastně i ten vůl z toho. <laughs> Co je teď, kdo ví kde? Tohle se tak. Věc no, aspoň ti dovolili trošku se zlepšit, mohl jsi tam, že v klidu klid, pohodě tři roky trénovat, protože myslíš si, jak, že v AC Milan se mohl jako prosadit? No ale minimálně na to by parádně viděli ti hajzli jední, vole, a ty nám nedovolil vidět, protože jsi řekla, "Haha, nepadu, píšu s váma kokující smlouvu. Tak si tři roky seděl na lavičce. Co na lavičce? Na tribuně na rozpadajícím se sanciru. Hele, počkej, už tam mají ten nový krásný stadion? Jítalom, <laughs> <laughs> ti nevíš <nemůžu> stavět. <laughs> Podívej se na kuleslom, jak vypadá. <laughs> no ano, ale 21,5 milionů ze Salzburku? Co tam berou, vole, za šňupání? To bych chtěl taky a jako 17 zápasů, většinou z lavičky, no co, co, ti se tam vole berou, to bych chtěl taky zervat dva ah, karbenátek, no hej, dneska jsem měl špenátek, hmm, byl výborný, co to, a pro tebe zelenina, to byl vždycky fuj, byl, možná, že kdyby zvolený žral trochu víc zeleniny, tak bys možná byl trochu rychlejší, ale jako i tak bychom mohli říct, že v jsme možná lepšího hráče nikdy neměli. Um, to si možná říkala i Sparta a proto ti nedávala tolik příležitostí, protože si říkala, budeme si ho schovávat našeho miláška, milášek. No a hovno, našla si tě vole Tottenham, který si tě koupil skoro za 10 míčů, uh, proč jsme si tam nedali procenta vole, my idioti zjelali, ale to se není možný vole, to vedení bych tam kopl do koulí minimálně jako překvapivé, že v debitu z lavičky si zent připsal asistenci, to sice možná jako jo, ale pak ty jsi leštič. Zase a zase. Jak ty to děláš, že jenom lešíš tu slavičku? To já vůbec nevidí, ne, netuším. Víš, možná bys mohl vlést pod stůl manažerovi a možná mu něco předvést z toho tvého leštění a možná by tě i postavil. I když možná tam má u Emery lepší leštič, než ty. <laughs> Nejnávidnější hráč tance série. Vola kapo, kapo kakonír. Kako kakonír, kako, kakonír. kako kanonír. Sakra, ani to říct no, To ti dám takový tybelný příjmení. Sakra, že se vůbec nestídíš. No, jako... Co si budeme, jako myslíš si, že v té Anglii se jako nějakým způsobem zlepšíš? No to asi je škoda, už dost dobrý. No, možná možná kdyby se trošku jako více snažil, tak možná bys nebyl takový. Budíš ničema, když jsme s tebou spadli. To jsem nikdo nepochopil. Je teda fakt, že v PSV si nespad s nima. <laughs> Škoda. Ale po jedné sezóně, po jedné druhé sezóně mi vysvětlí, jak tě mohli koupit slepice. Za 102 milionů eur. To tam prodali co všem hráčům? Levdiviny? Sleziny? Prodali půlku stadionu? Já nevím. To teď v moudě, v Saudí, těm už asi ne, těm už došla ropa, ale 24 zápasů z lavičky a na 7 branek, to je špatný, podívej na to hodnocení, ty jsi úplný trotl. Víš, víš na co máš tady tohle? Víš? Přesně řečíme tady tohle? Na to, aby zdával lavičky do brány, ne na přemýšlení. A naš Kevinek Hezounek, co spíš než na, na hřišti a na terenizích raději je uholiče. No, nepochopím, ale překvapivě co jsme se na poslední nějak záhadně zlepšil. Nechápu, jak se mohl zlepšit skoro ve všem o jedna. To je ve tvém věku, co se začal dělat, začal si jako, nebo co dělat. Rozhodně jako v tom niz, tam se ti vůbec nedarí, ale nechápu, že jsi tam podepsal novou smlouvu. Podepsal novou smlouvu a odešel z nahostování do derby na půl sezóny a tam se teda aspoň trošku předved a jako jinak? Jinak? Co s tou nic jako hodla dělat? Než aby ti dali příležitost, tak si raději půjčili lina. Lino? To mám tady dole pod nohama, kdo to sakraje. Ale možná v příští sezóně Ivan Touny odejde do důchodu, do sebe. A Lino, ten snad nemá ve své smlouvě žádnou klauzuli. Bohužel pro tebe 87 milionů euro. A to jsem si myslel, že se náš oblíbený plešounek už nezlepší. Ty volám on se zlepšil no. v zakončení, v technice, pch, v penaltách, v hlavičkách. No jo, tady ti to moc nelepí, co? A <laughs> sakra do prdele, mě taky ne. No, no co? Plešun Plešunovi se smát může, nebo máte nějaký jiný názor, co? No, tak se pojďme podívat, jak se tomu našemu oblíbenci dařilo, no, poslali tě radši do nánc, aby se nemuseli na to dívat, na to svojí zář. Ale tam si dokonce zazářil, v druhé nejvyšší francouzské lize, 26 bránek, 13 asistencí, 13 gólů, 3 asistence. A docela dobrý. No jo, jenže pak se zvrátil a asi si řekli, že v benefice mají lepší hráče, než nějakýho plešonka a dali ti jenom sedmkrát čuchnout z lavičky. Jak se vlastně leští tohle? On se leští o lavičku, proto to máš tak zahřívý? Jo, takhle se to dělá. A máme tady kopyto kopyt. Zahazovač zahazovaný šancí alias Františka Šeka, který mi nikdy žádný šek neposlal, aby mohl hrát za to <laughs> Neví, jak se to dělá trouba v Česku. No, ale jako, ale šel jsi do Manchester City, protože si řekl, že kopy to a zahazovat šancí by se mohl něco od, naučit od nejlepšího útočníka světa, Halanda. A co se stalo? Nic. Ani ti nedali čuchnout. V poslední sezóně u nás jsi už teda aspoň něco málo vyleštil v té naší slavné lavičce a fakt za tebe Manchester City dalo 10 míčů. A co? Hm, jeden zápas a jinak spoustu nesoutěžních utkání. Nevím, co tam berou, ale já to nechci. A nebo si řekli, že potřebují někoho profesionálnějšího k tomu, aby na suchopára k něčemu dokopali a přivedli mu dalšího alkochábra. No, jako vypadá to, že ti stále chtějí posílat jenom nástování a že ten krok z teplic do Manchester City byl úplně a úplně k ničemu a k Protože co? Ty tam vůbec nehraješ. Sice si tě poslali na jedno malé hostování do Watfordu, ale pak se jenom díváš na to, jak to pálí Haalandovi. Jo, aspoň, že to mají z lavičky, a ne jak ten druhý vůl z tribuny. No jo, kamilet. Tenerife, na Kanárách, teplíčko, úžasný počasí, ženský, jen toho chlastu to je málo, ale co se dá dělat, když se rozhodl, že tady už mě nic nenaučí, jdu do prdele. No, a co se stalo? Nenaučil se vůbec nic, pak si se zlepšil v lavičkách a ještě si přibral ten mykáč, co nám tady postavili v Tenerife, ten erfete, nám skr skr skrulo víc hráčů než jenom tebe. No a co se nestalo, že jo v Paris Saint Germain, <laughs> tam můžeš tak víc se koukat Mbappé na záda. Je teda překvapivé, že tě možná něco naučil, protože v jednom zápase se si za ně odehrál, si dal jeden no, no, předtím dva zápasy z lavičky, nic, Paris Saint-Germain 2, aspoň tě něco možná naučili. Ne, teda fakt, že jsme ti tě taky těch příležitostí moc nedali v tom našem Tenerife. Ale pak se ti rozhodli dát šanci a poslat tě do Presnu. oni tam holí? nebo co tam dělají? Ti všichni víme, že máš navíc, tak proč je posílali do blbýho Presnu? Proč tě neposlali třeba k nám do Tenerife? My hrajeme úžasný fotbal, je tu teplo. Ne v Presnu, který ani nevím, kde je přesně v Anglii, tam musí být kosák hovado, hlavně zimě, ti tam i sněží. No, tak jsem to nějak zvládl. E, jasně, ten díl byl trochu kratší, protože nadávat vám by byla docela. Um, no, byla to zábava, ale řekněme, že tenhle ten kratší díl, myslím, že nikdo neurazí a možná vymyslíme do příště něco jiného, nebo do příště ne, ale do dalšího dílu. Protože to mě docela dozadě bavilo, tak si možná zahraju na někoho jiného. Zase, budete, zase o tom budete moct rozhodnout, samozřejmě na Discordu. A já koukám, že mám možná zase seknutou webku. Ale v poslední době se nám tu rozděl takový nešvár. Zapomínáte na lajky, takže si pějte tam na lajky. Teda u toho se až tak ne, ale u těch jiných třeba jo. Takže lajky, klidně napište komentáře, jak se vám to líbilo. Samozřejmě nebyl cílem nikoho urazit. Možná jednoho, dva lidí. Ej, dělám si prdel. Nejsem zase tak vážně, jak si myslíte. A to už bude všechno. Tak smíte. A uvidíme se u nějakého dalšího videa. Ciao!